Jídla máme hodně. Dost na to, aby vystačilo 30 000 let. Ale došla nám všechna pěna na koberce. Námět? Dodatek k dodatku. Minulý týden jsme našli planetu s atmosférou, v níž se dá dýchat. Část 9. Díky za tu vzpomínku. Milý Rymre, hodně štěstí tobě. Cestu domů, jsem navrhl takhle zvůru do Prahu. Určitě to řízení zvládneš. Jo, pil, jasně. Jednu za druhou. Tam bych oslavil Rymrův smát. Já ti říkám, že je to převodovka. Zatím nic. No to se nedá. Může být kdekoliv. To je jako hledat pšouk ve vířivce. Koukejte. Tamhle dole na tom měsíci. Už něco vidíš? Jo, ale kvalita je dost mizerná.